Ah, do. Ale kdyby mezi řečí splichtilo Kojčicí. To by šlo. To by šlo, viď. A Doloplazy vyhráli v Kostomlate. Doloplazy prohráli doma s Hlístkama, nemůžou vyhrát v Kostomlate. No počkej, nezapomeň, že Kostomlaty nemají takovou fazonu, ale už nejsou tak suverénní. Dobře, ale my taky ne, ty vole, tak nás jsme, tak jako... No nás to... Dobře, ale my se bavíme hlavně o nás, ty vole. Dobře, dobře, důležitý to, taky je, ty vole, aby Jarmil měl formu jako má doteď. No tak to bez zespoň. Aby mu to vydrželo. Ten tam lítá takový odlehčenej, ty vole, naspeedovaný kluci. Strašně krásný se na ně koukat, ty vole, výborný, výborný. Vy připomíná mě za mladá, vole. No, hele, tady ho máme. Čau. Nazdar. Ahoj. Zrovna o tobě mluvíme. Máš formu jako blázen. Co je? Co děláš? Já budu asi muset přestat hulit. Tak to jsme udělali radost, Jarmile, protože drogy, myslím, jako obecně to je velký zlo. To je možný, hele, ale je to rituál, ty vole. Když poruší rituál, tak to s náma může jít z kopce, ty vole. Můžeme přijít do krize najednou, no, tak ty vole, když takhle lítá, hraje, vole, a hulí, tak si vem, až přestane, bude asi běhat, ne? Ty vole, tak si vzpomeň, jak lítal, nebo spíš nelítal, vole, než to začal brát, chápeš to? No tam skoro nebyl. No, to je pravda. A buď šťastný za to, jak hulí, ty vole. Tady mám vyhulenou palici. Kdo to řek? Janička. Teď se se mnou rozešlo. Fakt? No tak to je skvělý. Co je na tom skvělý? Takže už tě jako od fotbalu nebude nic odvádět, to je skvělý. No takhle je to po každý. Vždyť já jsem jediný kluk, který v našem týmu nemá holku. A počkej, vole, co tam dal s Jindrou? Ty taky nemají holky, palečku a jak jsou šťastný. Jo. No, ale mají sebe. No to je ono. Šli na ní, jaj milé. Je to kjáva. Víš co, Ádo, ty seš prostě chlap. Děž. No ne, s tebou je to fakt úplně jiný. Oni jsou všichni takový děti, infantilní, no. Udělej kjavičku. Ne. Udělej kjavičku. Ne. Tak malou kjavičku, jalovičku. A pomazlíme vemínka. Ne, teď masíruj. Tak jo. Naschle. Asi nechoď, ne? Dobrý nápad. Počkej, počkej. Já tam pět si jenom ještě budu podívat. Co je? Ahoj. Ahoj. Hudný štvitek? Potřebuji s tebou mluvit, Adolfe. Co to bylo? Nic. Ty jsi v tom? V tenzi? No. Se posaď, já si skočím pěžu panu. Jo. A co se ty? Pšt. Kvak, žabička. Pšt. Musíš zmizet. Co? Musíš zmizet. A proč? Ilona. Teď není čtvrtek. No právě. Divný. To jo. Víš, já ti musím říct něco hrozně důležitýho a... Já vím. A krásnýho. Já tě namasíju, jo? Jo. A... To už já jsem ti to mohla zatelefonovat, ale... Říkala jsem si, že si vezmu dovolenou a... A to... Já jsem těhotná. No ty je skvělý. Jani! Ilčo, ahoj! Co tady děláš? Já jsem... Adovi... Akvárko jsem mu přišla vyčistit. No. Jo? A ty máš akvárko? Ne.
No tak, Adolfe, tak mezi námi je to sice nezávazný, ale to dítě si nechám a... Ale mezi námi je konec. Já, počkej, dítě, ale... Já už... Zůstaň mi tady. No to ty tady, zůstaň tady. Já si půjdu koupit odbornou literaturu o výchově dítěte svobodnou matkou a možná to bude fungovat víc než nějaký dysfunkční otec. Jo? Prosím tě, uhni, na něj vidím, jo? Tak se smíř s tím, že jsi prostě jenom takový... Inseminátor. No. Už může tak sobě. Počkej, to je pěce absurdní, že jo? Dobře si mu to nandala. Teď hlavně, aby se to nerozkřiklo. Musíš s tím něco udělat. A to rychle. Jako co? Jako co? No zbavit se toho. No teto. Podle některých psychologů jsou svobodné matky nejodolnější ženy na světě. To si to jako chceš nechat. S Adolfem. A tak já po něm nic nechci. Podle německých psychoanalytiků je výchova dítěte jedním z rodičů méně škodlivá, než výchova dítěte sociálně dysfunkčním párem. Mně se to nelíbí. Prosím tě, ty mlč, Václave. Jonko, fakt si to nechceš nechat vzít. Nebylo by lepší počkat na někoho, kdo by mohl být normální táta? Teta má pravdu, Ilonko. Mlč. Teď říkám, že máš pravdu, ne? Ale tak tohle ve světě je běžný. Třeba ženy chodí do spermobank. Ježíš, nesrovnávejte našeho Adolfa se spermobankou. Ilonko, já nevím. Teď to dítě bude prase po něm. Moderní sociopsychologie zjistila, že pokud dítě vychovává jeden z rodičů, tak to dítě dědí charakterové vlastnosti. Jenom toho, kdo ho vychovává. Takže zbývají jenom ty fyziognomické. Aha, takže nebude umět říct rr. Ale jakou dost. Tady Adolf má sice svoje mouchy, ale takhle se o něm tady mluvit nebudu. Buď už prosím tě sticha. Ten tvůj kumpán oplodnil moji neteř a do toho chrápe nejen s Jančou ze střediska, ale i s tou doktorkou Slepičkou a Bůh ví s kým ještě. No tak... Filonko. Tak vidíš, co děláš? Václave! Hele! Ty mi ani nechoď na oči! Ale Václave, já s tebou musím mluvit. Václave! Václave! Takováhle ostuda. To ani nevíš, jaký já mám doma peklo. Já mám taky peklo. Ádo, když jsi dospělý chlap, ne? Co jsi nemohl dávat pozor? Vždyť já si dával pozor. Ale hovno. Vždyť já se jí pokaždý ptal, jestli jsi vzala pjášek a ona, že jo. Adolfe, ty jsi doopravdy debil. Já vím. Sakra, to je teda situace. Pěkejní, víš? A že si z toho dělej prdel. Já nevím, co mám dělat, Václave. A co máš dělat? No, si myslím... To mi ani neříkej. Jestli bys mi nemohl nějak pojadit. No. Musíš se k tomu postavit jako chlap, ne? No, jasně. No, to je vážná věc, tohle. Já vím. Ale jak to jako myslíš konkrétně, Václave? Konkrétně? No já nevím. No tak Ježíšmarja, tak... Hele... Ženská prostě potřebuje nějaký jistoty, ne? Nemá ráda hluchý místa. A musíš jí dát najevo, že ona je prostě ta jediná, ty ostatní nejsou nic. No, to má všechno sjovnaný, všecko ten svět a to... No, to já vůbec nepasuju. Já myslím, že to je všecko stěhacený, Václav. Není, Adolfe. Ona žárlí. Fuck. No jo. Jarmile, máš 4 promile! Nemám. Jarmile!
Čau. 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 Co tady děláš? Stojím, no. Nějaký depky. No. Proč? Já nesmím kouřit marihuanu. Tady mám úplně vyhulenou palici. Máš blbý, viď? A možná bych měl zkusit koks. Franta Zůlehle říkal, že ten zas smysly zostřuje. Hele, už se ti někdy stalo, že vůbec nevíš, co máš dělat? Víš, jakože jsi byl prostě tak zmatený, že vůbec nevíš, jestli to, co si myslíš, je jako správně, ale jako doopravdy správně, víš, nebo prostě špatně, jako úplně špatně. Stalo se ti to někdy? Jasně. A co jsi dělal? Tak jsem si většinou zahulil. Ty máš nějaký depky, víš? Ne, vůbec. Ne? Ne. Fakt ne? Máš, víš. Hele, a je to takovej ten pocit tady, co ti jde do celého těla? No. Jo? Hele, já mám nápad. Jo, no to bude prdel, to bude fakt dobrý. No fakt, pojď se mnou. Počkej, kam? No, pojď se mnou, uvidíš, pojď. To je fakt dobrý. To je ještě lepší, než jsem se na to koukal zelenej. Ty jo. Dobrý, paní Hnátková. Je tu Ilona? Ne. Já vím, že ji přede mnou zapíjáte, ale já s ní opravdu potřebuji mluvit. Já myslím, že si toho našišla dost, Ádo. Je v Praze. Nech Ilonu na pokoji, nebo budeš mít co dočinění se mnou. Rozuměl jsi? Jo. A tak na co čekáš? Ale já si opravdu miluju. A jedno z nich už je moje, ale ne? No jo. No jo. Tak tohle. Ahoj. Čau. Tohle. Vymývám. Ahoj, já jdu. Pro koho to je? Jedny duby nemily. Tamhle je automán. Co? Už si na to zvyknete. Pro Janičku, Jolanku, Martinku, Vladěnku. Jo, Jolanku. Jo, profesionální magistru, tu jsem asi před hodinou viděl. Ta byla pěkně nažavená. Ty říkám, Jarmil bude mít kliku, hele. Ta po něm šla jak slepice po flusu. Co je mu, vole? O, jsi špatná dírka, no. To víš, to se stane. Je nějaký tenzi, ne? Jsem to starý. Čau, Ádo. Ahoj. Je tam Ilona? Ilona. Ne, já si nechci mluvit. Ne, a tady není. Jdu nahoju. Jo. Dobrý. Říkal, že jde nahoru. Já si nechci mluvit. Dělej, schovej mě nějak. Thank you.
Co je? Jajda mi povídal, že tu máš Ilonu. Úplně post. A je to? Co? Jo, noho. To mám já. Já taky no. Můžu? Jo, jasně. To jsou ty houbové. No, to jo. Hej, milé. Stalo se ti někdy, že jsi nevěděl, co máš dělat? Že bys nevěděl, co je dobře a co špatně? Ale opravdu dobře a opravdu špatně. Jo. Co jsi dělal? No, jak ty jsi se zvolil. Ale co my normální lidi. Hej, milé, já se ti musím k něčemu přiznat. Víš, ona... Janča se s tebou nejozešla, protože máš vyhulenou palici. Ale to říkala? No, víš, já jsem s ní, víš. A já už s ní nic nemám. Fakt. Už je konec. Já už jsem na to stajej. Ahoj. Ahoj, to. Ty vole. Takový tenzi jsem ho v životě neviděl. No ještě aby ne, když se mnou čeká dítě. Když je lice březí, její zájem o samce opadne. Avšak po porodu se samička stává tím, kdo musí zaopatřit okrav. Samec naopak získává novou funkci a stará se o mláďata v době samičky. Dobrý den. Dobrý den. Věcím, tyhle si beru. Vy jste tady nová, že jo? Já jsem Záskok. Z Kostomlad. Co si to čtete? Jana Nerudu. Z písní kosmických. To je to, seděli žáby v kaluži, hleděli vzhůru k nebi. Starý jim žabák učený otvíral tvrdé leby. Básničky. Básničky. No. A paní Majtinka tu není? Ta je na mateřský. Nemůžu já už ani pít. S tebou chci žít nebo pryč. Nemůžu spát a o tobě lhát. Mysli mé bloudíš a to pořád. Ale že mám touhu ke mně vzpát.
a to, že já mám tě rád, tak bych chtěl s tebou žít, snít a spát. No tak, Ádo, šnepy. Ilona náhodou není zase takový svatoušek, Václave. Žádlíš, jo? Ale to je všechno jedno. To je dost, že jdeš, ty vole, Jarmilo. No pojď, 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 práce čeká. Nazdar. Jarmile, nech toho. Ty budeš mít dítě, jo? S kým? S Ilonou. Gratuluju, no. Dájek. Ode mě. Co to je? Dej to Janče. Těba by to mohlo pomoct. Vám oběma. Hádo, já tomu nerozumím. Dej to tak, že každá ženská je tak trošku zvíjátko, víš? Ty musíš prostě objevit, jaký. Tak to počítej. No, ale budeš rád, doufám. No, tak počítej 6 bodů, ty vole. No. Čau, chlapci. Čau. Dolo plazy máznem, to je jasný. No, já doufám, musíme se sejít. A do ujezda. Bude mi dítě. To kdo? Adolf. Co? Česně. Chudák. Ado? Co? Je chudák? Co? Nečum furt do těch kravin. Áda bude mít dítě. Co? Proč? Jarmile. Co? Ty už se hulíš, vě? Jarmilo, dělej, vole, mazej do strojovny, já mám skvoš. Nehul tady, ty vole. To vidíte, paní Hnátková, kolik se nás schází. Je to hrozný. Je to peklo, fakt. No. Já mám někdy chuť se na to vysrat. Ano, tak ještě chvilinku počkej. To kde jste? Mazejte, dělejte. Čau. Ahoj. Ahoj, boji, boši. Čau, čau. Ale co je? Jirko, já jsem se přišel omluvit. No, neomluvej se, mazej se převlít. Počkej, já nemůžu trénovat. Dělej! Já jsem si na tak záda. Je větička, že rozmasíru, mazej. Ale jestli mě to... Mazej, ty vole, podívej, kolik nás je, dělej. Já vám mám úplně někdy chuť tu funkci položit. A to snad ne. No jo. A prosím tě, počkej ještě chvilku. Tak já tady ještě 5 minut počkám. No. A pak se půjdu převlíct, no. No. Nemůžu dál už bez tebe být. Nemůžu snít a nemám klid. Nemocná láskou pro tvou krásu. Pro tvou sílu a barvu hlasu, ale že mám touhu k tobě vzplát a to, že vím, že máš mě rád, proto chci s tebou žít, snít a spát. Hele, to asi tak... Co to je? Po čtvrtý, po sobě zase? No, po čtvrtý, hele. Ja, zaber, přitlač, neboj se. Počkej, to je pjavá. No, tak proč dáš pravou, když ti říkám levou? Dobrý? No, dobrý, dobrý, zaber. Jau! Ahoj, Lomko. Ahoj. No jeď, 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 nechrápej tam. No, to je ono, to je ono. Hop, hop. To je nás se dneska opravdu tak akorát u Mariáše. Co tam děláte, pojďte sem! Sakra. No jo, už jdem. Tak dík. Ti to já děkuju. Pojďte, jdeme, pojďte honem. Ten balon tady nechte. Dělejte, pojďte. Dělej, jdeme, jdeme, pojďte. Jedeme, oši, jedeme, jedeme, jedeme. Mě to nebaví tohle, ty vole. Dělej.
Ahoj. Ahoj. Drž hubu a utíkej, vole. Co to? Tvoje. Naše. No, tam. No ano, kladeš, kladeš. Máme chladenou, věď. Jste ubožný. Já mě, Jíko. Blbcino. Koukám, že se to... Tam už jak jsem se lekla! Žik je ten, Kájo! Dělej do rohu, obědi to! No. Dobrý. Jo. Já jsem se Jarmila ani nedotkla, jo. Zarejce, obcem! Jsi žárlil? Hm. Jako lev. Zařaďte se na tu lajnu! Dělal jsem... To spíš nějaká gorila, ne? King Kong. A co to? Co to? Janča? Co by? Je to pěč? To mi stejně jako já dbučet. Zanejte ty kolena! Ty jsi očetrhen, ty jsi odstrubáno! Skoruj! Hele, běžte si ty jenova signály, jo? Jedeme! Jedeme, jdeme už si! Máš tady mušku. Co? Mušku. Ádo, Ádíku, tvůj malý vrabčáček je tady. Ádo, Ádíku, jsi tu někde? Je úterý. Ta naše láska bude věčná, tak jako vesmír nekonečná.